Krásně, děkuji. Dobrý večer. Děkuji. První dobrá zpráva pro Pražáky, teď jsem si to přečetl v novinách, že ten tunel Blanka otevře prej se možná tím, že se tam pojede formule. To se nesmíte, to je úplně vážná zpráva. A já si myslím, že možná přijde brzy další zpráva, že tam bude jezdit jenom formule. Což mě napadlo, že by bylo ideální, to by jsme byli jediní na světě, kdo má formuli, na kterou není vidět. Formule 1 jenom zzz, kdo to byl, člověče, podle zvuku asi Němec. Ale na druhou stranu, řekněme si upřímně, v Česku by to zas tak velký překvapení nebylo, že bychom měli Formuli 1, kterou není možný vidět, a nebo jenom vždycky, když to přelítne někde na Letný nebo v Dejvicích, takže bychom to sledovali. No a pak druhá věc, co jsem vám chtěl poradit, to dělám teď já chodím na všechny ty volební meetingy, protože tam žeru to, co dávají zadarmo. Ty perníčky, buchty, koláčky, že jo, někde půjčujou i knížku, že si můžete chvíli číst a tak. A všiml jsem si, že nás je víc, taková parta, co chodíme po všech těch stranách. A no, taky jsem si všiml, že těm politikům je úplně jedno, když jim řeknete, volit vás nebudu, ale perníky si vezmu dva. Oni jsou tak rádi, že vůbec přijdete, že vám to rádi dají. A druhá věc je, když se nad tím zamyslíte, co to stojí, ten perníček, nebo ta buchtička, co vám dají, nebo kuře, tak je to nejdražší svačina, jakou jste si mohli pořídit. Ale ještě větší zločin je připravit se o ní.